Rytmy afrických bubnů rozdunily v pátek 15. června park Václava Havla. K poznávání africké kultury nemusel nikdo cestovat. V Litoměřicích ve Fairtradeovém městě se uskutečnil festival Dun Dun plný hudby, chutí a módy. Na programu byla taneční i hudební vystoupení, pestrá nabídka tvořivých dílniček, ochutnávka afrických specialit a fairtradeových dobrot, soutěže, módní přehlídka, bubenický workshop i tržiště s etnozbožím. Účastníci podpořili akci tím, že přinesli desítky stolních her, které poputují dětem v Keni. Já si myslím, že letošní Dun Dun se opravdu vyvedl nejenom počasí, ale mám dojem, že si to lidi dneska krásně užili. Byla tady pestrý program, výborný občerstvení, já jsem dneska opravdu hodně spokojená. Dun Dun je festival, kterým chceme připomenout, že Litoměřice jsou fairtradeové město a je to festival, kdy chceme lidem trošičku víc přiblížit Afriku, možná způsobem, jakým ji neznají. Dneska se mi líbilo, že jsme mohli udělat i rozhovor s lidmi, kteří do Afriky víc jezdí nebo z ní pochází, a myslím si, že to mohlo být zajímavý. Dun Dun každoročně pořádá společnost Shinebean a komunitní plánování sociálních služeb při odboru sociálních věcí a zdravotnictví města Litoměřice. Shinebean navíc dlouhodobě pomáhá lidem z Afriky i přímo v jejich domovině. Aktuálně my pracujeme v Keni a snažíme se tam podporovat školní farmy, kde učíme děti vůbec nějaké základy zemědělství a velmi brzo začnou tam pracovat i rodiče. Vidíme to jako hodně důležitý, protože nám jde o to, aby lidé na venkově v Keni byli opravdu soběstační a dokázali své problémy řešit sami. Takže jsme se rozhodli, že začneme už na základkách a chceme naučit děti něco praktického.